Nový řád cyklostezky Bečva by měl vnést jasno do pravidel, která na ní platí. Kdo na cyklostezku může, za jakých podmínek a jak se tam má chovat. Její uživatelé si často neuvědomují, že cyklostezka není chodník ani pěší zóna, ale komunikace čtvrté třídy, na které platí běžná pravidla silničního provozu. První pravidlo, které by mělo být, je ohleduplnost. Toto je největší problém, když je provoz na cyklostezce, že ti účastníci nejsou vůči sobě ohleduplní. To znamená, cyklisté by tam neměli z toho dělat závodní dráhu, maminky z kočárky by neměli jít po celé šíři cyklostezky. Chybují také majitelé psů. Upozorňovali jsme majitele psů, že pes musí být zákonitě na vodítku. Cyklista zase nemůže, pokud jede na kole, vést psa na vodítku a zároveň jet na kole. Zjednodušená pravidla jsou jasná. Cyklisté jezdí vpravo, chodci chodí vlevo. Pozor si musí dát bruslaři. I ti jsou totiž podle zákona považováni za chodce. Pravidla provozu cyklostezky chystá město zveřejnit prostřednictvím informačních panelů. Bude to výtah na jednu nebo dvě stránky a umístíme ho právě v místech, kde se na cyklostezku vyjíždí nebo kde je na ní přístup. Tak, aby každý prostě věděl, když na cyklostezku vejde, jak se tam má chovat a podle čeho se řídit. Provozní řád cyklostezky upravuje také její údržbu a možnosti vjezdu motorových vozidel. Jeho plné znění je zveřejněno na webových stránkách města.